Hello my friends, a vidíte u hry Euro Truck Simulator 2, nebo pokud chcete být čeští, Euro Truck Simulator 2. Toto je, jak už asi taky jazyk tam povídá, simulátor řidiče kamionu. Ano, kdo by to byl čekal, že? K této řeči jsem se dostal díky tomu, že na ní byla na Steamu sleva celých 80%, což je poměrně dost, pokud se nevyznáte v procentech, o které jsem se dozvěděl 46 minut před jejím skončením, ale dozvěděl a díky tomu můžete vidět právě toto video, jinak byste ho asi nejspíše neviděli. Nicméně, vzal jsem si asi tak pár zakázek, není vůbec kolik, ale vidíte, že jsem ujel 667 km, což není úplně nějak mnoho na řidiče kamionu. A my si tedy dáme další, zatím jsem si nekoupil vlastní kamion a asi brzo si vezmu úvěr od banky, protože si na ní v životě nevydělám. Nicméně si vezmu nějakou rychlou zakázku, prostě si zajdeme něco zajímavého, něco dlouhého a hlavně, co nejdelšího. Brno Linz, jsme momentálně v Budapešti, takže co nejdelšího z Budapeště. Takže Budapešť do Vídně. To je nejdelší nebo nejkratší? Tady pojďme nejdelší. Tam jsem ale byl před pár, tam jsem před byl ve Vídni. Že by se měli do Košic. Zpědeme do Košic, protože přece jenom ve Vídně jsem byl před chvílí. A nechci mi tam jet znova. I vy jste to vlastně neviděli, ale tam už jsem byl. Něco nového by to chtěl, abych prostě byl i překvapený, co všechno tam je. Takže vezmeme, ano, pojedeme Banská, ne Banská, to je až moc blízko prostě, vezmeme Košice, vezmeme tu zakázku a nebudeme se tím vůbec zabývat. Výborně. Děkem, že to kamionu pojedeme jakémsi kamionu, aha, Mercedesu v uvozovkách, ale SCS už dostal konečně licenci Mercedesu, takže za chvilku už budeme mít Mercedes i přímo, nejspíše regulárně ve hře. Co to sakra je? Nemusím se něčím, co to sakra vezeme. Vezeme autodíl, 10 tun autodílů vezeme. Výborně. Takže vzhůru, nastartujeme. Hodíme tam první, no teoreticky ne první, teoreticky máme automatickou převodovku, ale prostě tam dáme dopředu. Up. A ok, aha, bedna. Ok, objedeme bednu nejprve. Ono, kudy se tady vůbec, aha, protože tam tady se vůbec nemá vyjet. To jsem tady docela to smrvil, ale tím pádem, protože se tady musím jako nějak vytočit. Výborně, první trable na cestě ještě předtím, jsme úplně začali. Mimochodem tohle video je také velice zvláštní v tom, že používám můj volant k tomu, abych tady řídil. Možná se ptáte, proč nepoužívám vždycky, to protože je poměrně nahlas a například ve Formuli by to asi nebylo úplně tam, tu dáme jet. Ve Formuli by to asi nebylo úplně nejzajímavější. Nevím, jak moc by vám to vadilo, kdybyste prostě slyšeli celou dobu, jak se slyšíte takovéto zvuky. Nevím, jak si to slyšet, protože. OK, tohle bylo těsně. Klídek, protože tento mikrofon, který mám tady, Audio Technica AT2020, neboli Audio Technica AT2020, opět pokud chcete být čeští. Samozřejmě, ne, tam na tu stranu. Samozřejmě ruší zvuky, které jdou ze zádu. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že nemám žádnou odhlušněnou místnost, tak oni se odráží ještě od zdí. Opoř se sem změnit zelená. Hodná zelená, mám ti rád, paní zelená. Za to pan červený. Je velice se neštěl. Ano, pan červený, můj největší nepřítel. Velice úzce spolčený s panem oranžovým, ale to je velká aféra, protože s panem oranžovým je spolčená i paní zelená. Ano, velká milostná aféra mezi panem červeným, panem oranžovým a paní zelenou. Opět tady máme další díl tohoto velice zajímavého příběhu. Zatím pan červený nic nedělá. A pozor, pan červený se spolčuje s panem oranžovým a rychle všichni mezi předtím přijde paní zelená zpátky domů. Výborně, a my se vydáme na cestu. Tak. Doufám, že si až někdy pojedete u semaforu, vzpomenete na pana červeného a na paní zelenou. A na samozřejmě i na třetího v tomto milostném trojúhelníku, pana oranžového. Výborně, vyjíždíme z Budapešti, máme tady rychlostní kameru. A jedeme, jeli jsme o 3 km rychleji, ale komu, že to asi moc nevadilo. Nebo nás ještě nezaznamenala. Nicméně zpátky na 90 km za hodinu a vzhůru na dálnici. Tedy doprava, teda podle navigace, počkej, hned tady doprava, aha. Hned tady doprava, tohle je poměrně osá zatáčka pro kamion, ale já to zvládnu, protože jsem velký profesionální řidič, který má za sebou už celé tři zakázky, myslím, že dvě nebo tři, jsem se úplně jistý. Vypně to, děkuji. Takže, směrem na Debrecen, tak musíme ale zahnout. Opět. Dokud možná jste si všimli, samozřejmě jméno naší společnosti je Wallaby Logistics, protože co jiného. A mimochodem vidíte moji fotku, ano, vydal jsem si takovou, která mi připadá nejvíce jako řidič kamionu, to mi přijde jako naprosto stereotypický řidič kamionu. Jedeme po krajině, což bychom asi neměli dělat. Vážně máme jet sem, na Debrecen, no asi jo, jak vidím.
Rychlost 40 km za hodinu, proto jedeme 80. A jde, pomalu budeme zpomalovat, nebudeme vůbec dupat na brzdu, prostě jenom to necháme takhle dojet. Teď jdeme zkusit, že to asi moc brzdit nebude, takže malinko, než ono možná bude. Ano, bude to stále brzdit motorem, výborně. No nebude to brzdit. No výborně, ale už jsme dole, což je dobře. Byla ty poměrně úzká silnice, proč na obou stranách svodidla, to prostě nepochopím. Kam bychom asi tady třeba mohli spadnout? Tady odsuď. Ano, nikam, správně. Velice dobře, pozorní diváku. Nicméně vzhůru doprava, do pomalého pruhu, protože tam prostě je naše místo. Tempomat, ten jsem si zapomněl nastavit, že vůbec něčím se zapíná, C-čkem myslím. Možná. Nepouští světel. Proč mi nezapne světla automaticky? Máme dostat si pokutu 150 euro. Což je velice nešťastné, ale možná také už to je. Možná také ten tempomat přece funguje, protože tyko nemačkám plyn ani brzdu a jedeme stále 90. Což je velice pohodlné. Samozřejmě, odpočívat to nám bude úplně k ničemu, protože pokud nemáte vlastní kamion, tak vlastně vezmete jenom zakázku, už jste naplno vyspalí a oni vám i dají dostatečný množství paliva spíše, na to, aby se tam dojeli, takže nemusíte zastavovat ani u benzinových pump. Samozřejmě, jakmile si zařídíte vlastní táž, tak poté budete muset zastavovat i u benzinových pump. Asi bych neměl předjíždět, a takhle to zajímá, něco prozadně ne. Protože já se musím dostat z bodu A nebo B co nejrychleji a ty mi v tom naprosto jasně bráníš a to znamená, že tě musím předjet, protože jinak by to nebylo hezké. Vím se, že ty jedeš tak pomalu, když on jede, no nejde 90, měl bys 90, maximálně 90, protože to je limit kamionu v této hře, který se dá vypnout módem. Tahle je mimochodem velice dobře módovatelná, takže můžete na internetu najít spoustu z nich módů, spoustu různých nových kamionů, dokonce můžete najít i rozšíření map, myslím, že takzvaný pro mod. Ke kterému mě dostal, stejně jako k celé této hře, uživatel Da Squirrels Nuts, neboli Paul, který každou neděli večer vždycky krásně streamuje, jak se hezky jezdí a vždycky tam má spoustu různých módů a je to celé takové velice interaktivní a úžasné. Ano, pokud nemáte co dělat v neděli, tak se na tento kanál podívejte a na Twitch kanál samozřejmě. Ano, dělám také krásnou nepatrnou reklamu, ale bez něj by tohle video nebylo, protože bych se o této hře prakticky ani nedozvěděl. Samozřejmě jsem o ní věděl, ale nikdy bych se o ní nezačal tak trochu zajímat. Opravdu díky mu se o ní začal zajímat. Ano, poslední dobu se stal taky jedním z mých oblíbených youtuberů. Takže určitě velmi doporučuji. Proč vyjdu po krajinice? Já to prostě nechápu. Parkoviště, další. Opět naprosto nepotřebné pro nás, proč mám tu mapu takhle přiblíženou. Jenom si nahmat tam klávesnici po mé levici, protože musí být také hezky posunout, aby to bylo takové hezké, pohodlné, abych tady měl hezky klávesnici přímo na můj dosah, abych nemusel dostat přes ten volant, protože by to nebylo úplně nějak úžasné. Takhle to je naprosto vynikající. Proč vy zase zpomalujete? Samozřejmě, že zpomalujete, nevím proč, asi protože tady je hezká penzivná pumpa, ale nevadí. Já třeba nespomaluji, já prostě jedu. Teď dáme blinker doleva. A teď hezky takhle hezky z čista jasna předjedeme. To jsem čekal, co autobuse. Koukám, že tam autobus je prázdný, takže asi s tím řidiče moc lidí jezdit nechce. Takže asi je podobně řidič jako já. Ok, klídek. Můžeme vidět, jak je tady v této hře zpracována noc, která je zpracována podle mě velice povedeně a opravdu vypadá jako noc, který je opravdu tma. A pokud se vypli světla, což teď dělat nebudu, musel jsem další pokutu, když bych mohl na chvilku. Tak nevidíme opravdu skoro prakticky vůbec nic, to samozřejmě byla dálková světla, to druhé, které ale moc příliš asi nebudeme teď používat. Jasně, klidně si jeď rychle, klidně ještě, že můžeš jeď rychle a já ne. Mimochodem, koukám, že tady už máme mít výhybku, ne výhybku, křižovatku se tomu říká. Musíte si jezd z dálnice, který budeme muset použít, takže asi se budeme držet vpravo, že? Kasa Košice. Ono začíná pršet. A já nevím, jestli jsem si nastavil. A, nasal jsem se stěrače, co já mám ochranu ty ostatní věci. Troubení. Aha, a světla. Takže proč tady mačkám L, když to mám hezky nastavené, ani nemůžu tam nastavené. Já jsem si to nastavil, takže prší, což je vážně paráda. Tady se budeme muset už trochu zpomalit, ale že, to bude zase zatáčka o 50 stupňů, a máme tady 40 zase. Jako u té minulé. No co je i bouřka, jak by toho nebylo ještě málo. Takže si opláchneme vlasy výborně a zase rychle zpátky. Ano, vidíte hezkou izolaci zvuku v kabině. Taký pěkný detail. Ta hra je plná pěkných detailů. Další pěkný, který jsem si všimnul, je
jsou SPZky na jednotlivých autech, ale jako nevím, jestli to uvidíte moc dobře, protože přece je noc. Ale no, tady na těch to asi moc dobře vidět nebude, nicméně. Poznal zítačky na jednotlivých autech, korespondují se zemí, ve které jste, takže pádem jsme nacházíme v Maďarsku, takže kdyby bylo lépe vidět teďko, aby nebyla by noc, tak byste možná pozorovali, že mají maďarské poznací značky. Minule jsem byl jako v Rakousku, kde mají naprosto jasně vidět rakouské poznací značky. A je to takové pěkné, jaký malinký drobný detail, ale to přesně dělá některé hry, tak pokud to se nepouží. Dobře, já si zapnu dálkou, mě to je jedno, já si zapnu dálková světla. Když nestačí vám normálně, tak si zapnu dálková světla. Už jsme se dostali 300 euro za pokuty. Což je úžasné, potom jsem ta světla použil. Potom mi to tady hezky svítilo, také mi to svítilo. Dobře, použijeme dálko. Já nebudu vypínat, jak chcete. Řekl jsem si, že o to vy ne, já. Ale ne vy jako diváci, vy samozřejmě za nic nemůžete, můžete to nějaký skrytý policista v Trní, který mě viděl, jak mám pouze normální světla a ona si se rád kouká na dálková světla. No tak je zapnu dálková světla, jak chce, jako mě to je jedno. Mě to nevadí. Vadí to možná ostatním řidičům, ale mě ne. A vy jste mě k tomu donutili, pane skrytý policisto v Trní, pokud se koukáte na toto video samozřejmě. Opět 90, nic speciálního, můžete tam opět ten pomat. Může tamhle už máme náš cíl. Ok, do jednoho pruhu se to tady bude sjíždět, takže rychle přejedeme, aby jsme pak nebyli terčím žádných problémů. Nesmím se přijít, že aha, on se to měl v okresku z ničeho nic. Takže tady asi ten pamat nám bude dosah k ničemu, co? Ano, výborně, protože tady zase před námi někdo zabrzdil velice rychle. Dej přednost v jízdě. Jsem si ťuknul do mikrofonu až z toho. Prostě jdu dál. Ano. Jsem velký rebel a nedávám přednost v jízdě, protože tam se tam nikdo nebyl. Mohl bych se možná rozhlédnout, aby tam nikdo nebyl, ale nevadí. Nevadí teďkon už. Prostě jedeme dál. Výborně, konec zákazu předjíždění. To je mi opravdu k něčemu, že tady už se může předjíždět. Nicméně se pomalu, jestli dostaneme po této okresce do... Kamže to vůbec jedeme? Do Banské Bystrice? Nebo do Košic? Jedeme do Košic, do Košic, jedeme do Košic. Do Banské Bystrice jsem si říkal, že nepojedeme, protože to je moc blízko. Už si vzpomínám. Výborně, pomalý kamion, to jsem přesně někoho chtěl. Já jsem si tak říkal, co tomu chybí. Ano, pomalý kamion, to je přesně co jsem chtěl. Nic jiného jsem si nepřál celou dobu. Jako já vím, že by kamion měl jezdit pomalu a opatrně, ale 66 km za hodinu vážně nutné není. Já bych to řekl, nedokázal 90. Já bych to klidně předvedl, jako, ale nemůžu, protože jedeš přede mnou. Takže ti nemůžu předvést, tak může 90 tady. Ale on se ani nedá předjíždět, nedá, že bych ho předjížděl na okresce, ale nejsme až takový blázen. To mě nevadí. Zkusme ještě jednou, jo? Ještě jednou. Normální světla, zapnutá, nebo nejsou zapnutá, já nevím. No to jsou normální světla a tohleto je jenom něco. Tohle je prostě jen zapnutá deska, nám tušení. Já nevím, jestli to dá zkontrolovat. No tamhle svítí jasně, že svítím. To tam svítí, jo? Ale nemám tušení, co znamená tam, to je to opravdu jenom rozsvícená palubní deska, což mi přijde poměrně jako zbytečný režim. Nevím, kdo do tohoto kaměnu dál. Výborně, jsme na Slovensku. Já teď ještě ne. Jsme na Slovensku za 3, 2, 1, teď. Ano. Slovensko, výborně. Rychlostní limity, zase si jich nevšimnu, ano, samozřejmě. Ale myslím, že jsou pravděpodobně podobné jako všude jinde. Stejně mi může být jenom 90, takže ono to je úplně jedno. Jenom město nás může zajímat a tam se asi jde 50. Očividně tady ten kamion si myslí, že se tady taky jede asi 50, i na okresce, dobře, protože tady bude nějaká zatáčka prudká, jak vidím, nebo něco podobného. Co pak tady je, jo, a tady je jenom odbočka, mám tady odbočku doleva, pro nás doleva, doufám, že on pojede doprava, prosím tě, doprava, prosím tě, doprava, prosím tě, mocný kamionový bože, jeď doprava. Prostí a nedává blinker a jede, jede, tady, pánové, to bude napínavé ještě. Jsme v Košici, takže můžeme jít pouze 50, takže teď už mi na něj neměl být naštvaný. Jeď doprava. Tady doleva. On... Ano, jeď doprava, on jde doleva. On si prostě taky jde doleva, on jde taky, kam jdeme my. Jistě, samozřejmě. Protože já jsem rád za ním zdržený. Okrem už... Ne, to je klakson. Já jsem si na něj zatroubil, ano, takhle se vybíjí stěrače. No, samozřejmě, že jde doleva. Vypadá to, že dneska úřaduje
mocný kamionový satan. No a najednou se zrychlí, vidíte na to, najednou jede rychle, jako by nikdo jiný nejel. Tak výborně, 80 km za hodinu, co na to řekneš, pojedeš 80, protože jede 80, nebo aspoň se snaží jet 80. Tak za chvilku zase další zatáčka doleva a poté už tam skoro jsme v lokaci BCP. Nebo jedeme do toho předtím, nemám tušení, už se jede pomalu. Možná se tady jedeme jenom 50, ale koho to zajímá, mě tady rozhodně ne. Ano, jedeme do průmyslového parku, průmyslový park, výborně, zatáčka doleva. Tak, super. A jsme v Banské Bystrici. A jedeme až do BCP, jak vidím, tady je jenom ITCC. To všichni mají zkratky, BCP, ITCC. Nevím, jestli tady ještě nějaká společnost, která má v této hře zkratku. 30 km za hodinu. Nikde nejsou žádné kamery. Stejně jako musím zpomalit asi na 30. Takže tady mají i koleje pro to, jak máme asi jet, jako by si myslel, že já neumím jezdit nebo co. Ale tady mi přesně vyžené koleje pro to, jak mám jet. Takže jsme tady. Kde se tady vykládají věci? Máme jsme trochu jeli na dvou kolech, nevadí, jako by se to neviděli, já za to nemůžu. Výborně, tohle bude velká zábava. OK, takže tady do průjezdu. A tady jsme. Takže profesionálně to uděláme. Takhle si hezky vyrovnáme náš kamion. Ano, takhle výborně, to bude vynikající, pane. Takhle jste ještě v životě neviděl nikoho couvat, jako teď uvidíte couvat mě. Takže zpátečka, teď možná na kterou stranu. Na tuhle stranu, ano, přesně tak, na tu stranu to potřebuji teď. Takhle tam hodně, tady zpátky na druhou. Možná jsme trošku mimo. Trochu mimo jsme, malinko. To možná bude vadit. No tohle bude vadit 100%, jsme úplně mimo, teď jsem to totálně zmrvil. Dobře, ještě jednou si to dáme. Ještě jednou a hezky od začátku a hezky, takhle moc hezky tam zajedeme. Tak, zpátečka. Co? Ne, na druhou stranu, nebo ne? Moment, kam to potřebuji teď dostat? Já to někoho nevidím. Kde je ta vykládací plocha? Tamhle vykládací plocha, výborně, takže možná mám jít úplně přesně rovně teďkon. Jsem možná tak hezky vyrovná, že musím jít úplně přesně rovně. Pokud jsem to zase nezmrvil, což jsem zase zmrvil, že? Trošičku, ale to se jako vyrovná, to se spraví. Už se to spravuje, dámy a pánové, už se to spravuje, výborně, ano, ano, ano. A vem mi to, mocná hro. Povídám. Je to tam rovně. No, tak počkej, bylo to tam na chvilku. No tak, rovně, ne, rovně. Máte tady zásilku. Dobře, ještě jednou. Vyjedeme si ven. Mohl bych to přeskočit, ale já to zvládnu, mě žádné autodíly nepokoří. Vy si myslíte autodíly, že mě pokoří? Mě žádné autodíly nepokoří. Jsem moc silný na to, aby mě pokořili nějaké autodíly. Sporně. Uvidíte autodíly, jak vás hezky zaparkuju a mi to úplně jedno, jestli jste autodíly nebo ne. Ha, to koukáte, autodíly, co? No už se pojí autodíly, že je zaparkuju dobře. Čaj, neparkuju pořád ještě dobře. Autodíly, já vás zaparkuju. Teď pozor, hele, teď to tak vyjedu. Ano, a autodíly jsou, nejsou zaparkovány stále. Já říkám, že dokud ty autodíly nezaparkuju, tak tady prostě budu zaparkovávat, já ty autodíly prostě můžu zaparkovat a já vám chci dokázat, že autodíly prostě zaparkuju. Pojďte sem autodíly, vyjedeme si ven autodíly, ještě jednou si vyjedeme ven autodíly. Zpátečka autodíly a jedeme autodíly. Výborně autodíly. Překonali se se mnou velkou vzdálenost. A teďkon už mě nic nezastaví v tom, aby vás tady zaparkoval autodíly. Ano autodíly, věřte tomu, že vás zaparkuju, i kdyby mě to bylo... Měl stát život, prosím, ty autodíly zaparkuju. Autodíly, zaparkujte se. Oni se furt nezaparkovali. Dobře, autodíly. Jak myslíte autodíly? Vy chcete takhle autodíly, jo? Jak myslíte autodíly? Teď jste mě naštvali autodíly a já, když se naštvu, tak nechtějte, co udělám autodíly. Prostě autodíly. Já se tady s vámi povídám. Ano. Nejsem úplně vůbec šídlený, pojďme se s autodíly. Každý běžný člověk se povídá s autodíly. Úplně zmrvil. Nevadí, oni si už myslí autodíly, že už jsou v bezpečí, ale nejsou bezpečí. Protože já
jsem ještě neskončil. Tak, a teď autotílny. Ne, na šponcovnu jsem začal couvat. Já to musím vyrovnat. A na autodíly. Musím to vyrovnat autodíly. Kvůli vám se to musím vyrovnat autodíly. Kdybyste nebyli za mnou autodíly, tak bych to nemusel vyrovnávat. Teď zvuk tam narazil autodíly, ale nic se nestalo tomu tahat, že to je jedno autodíly. Tak, autodíly. Kam jedete autodíly? Jedete úplně mimo, že? Ano, jedu úplně mimo autodíly, samozřejmě, že jdu mimo autodíly. Autodíly mi prostě nemají rádi. Autodíly, já nemám rád. Já nemám rád vás, autodíly, a vy nemáte rádi mě. Takže, co takový návrh? Co to prostě jen tak jednoduše zvládnout autodíly? Co prostě jenom si jen tak klidně, pak se tomu hezky zasmějeme, autodíly. Ne, prostě ne, autodíly mě nemají rádi, ok. Autodíly, víte co? Jiná taktika. Najdeme si ze strany, ano, to bude perfektní autodíly, teď uvidíte autodíly, jak se správně parkuje. Tak, najdeme si třeba sem ze strany, si najdeme autodíly. A hezky sem zatočím. To bude přesně co udělám teď na autodíly, možná si nevíte, jak to udělám, já ještě taky ne, ale nějak to udělám. Tak, autodíly. Teď musím jak to sama zatáčet na tuhle. Ano, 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 to je přesně on autodíly. To je špatně autodíly. To je velmi špatně takhle, takhle to vůbec nemá být. No tak, autodíly. Ne, autodíly, samozřejmě, že ne. Autodíly, prostě. Autodíly se se mnou chtějí hrát. Já se s nimi nechci hrát. Oni si se mnou chtějí hrát. A zatím se jim ta hra velmi dobře daří. Věřím tomu, že se v tom hezkém nákladňáku, v tom kontejneru velmi dobře baví na můj účet. Ale já je pokořím. On je přejde smích. Já si budu s vás poslední. A všichni víme, že ten, kdo se mě poslední, se s mě nejlíp. A ještě více, pokud se smějete autodílům, které si myslíš, že vás mohou pokořit, ale ty autodíly mi nemohou pokořit. Pouze já mohu pokořit ty autodíly. Výborně. Zpátečka autodíly a teď se třeste autodíly, jedu. Couvám. Couváme rovně, stále. Ano, autodíly vypadá, že už stichly. Už neví, už se začínají třást, už se obávají o svůj holý život v tom kontejneru a pojď se na to teď, to bude perfektní. Už to bude zelené? Už to bude zelené, to musí být zelené, to bude jasný, úplně jasný, to tam je nedané. Autodíly? Ano, pozor, pozor, už to tam bylo. Už autodíly dostali infarkt pravděpodobně z toho, že píplutí. Autodíly? Povídám autodíly? Ano, je tady děsím. Pořádně tady děsím, dusím je ve vlastní šťávě autodíly a začnu té a navždy zpečetím jejich osud. Dámy a pánové, toto byl Euro Truck Simulator 2, pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte na nahoru a já bych se s vámi rozhodl rozhodl časové hejpanit a uvidíme se z nějakého mého dalšího gameplay videa.